Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další solar inverter charger. A už to mám měsíc, ještě jsem se na něj na chudáka ani nepodíval, takže se jdeme podívat, co mu chybí. Mrkneme se, co nám k němu píše pan majitel. Čau, odkázal mě na tebe ampérák, ještě nevím, jestli ho mám mít rád nebo ho nenávidět. Měl bys prosím čas chuť mrknout na můj fotovoltaický měnič a opravit ho? Když tak kdy a co, za kolik jen abych věděl. Nejde, už jsem to řešil s Číňanem a vyměnil jsem hlavní desku a řídící desku, ale zas nejde. Bude asi špatná i MPPT deska. Tu hlavní desku a řídící mám teda dvakrát, špatnou a dobrou, takže když tak nějaké náhradní díly, nebo ti je klidně přenechám za ochotu. Jedná se o tento. Takže jedná se konkrétně o tento. O nějaký náhradní díly tady samozřejmě máme. Tady je ta vadná deska, tady zřejmě bude asi ještě ta řídící deska. Takže jdeme se pozrieť. Předpokládám, že teda ta dobrá deska je uvnitř, takže jdeme ho odkrytovat a jdeme se podívat, jestli něco uvidíme. Takže první co, tak je tady z boku, je přes závit, narvaný, je úplně totálně ožvejkaný šrot, takže bohužel. Dneska to budeme rozebírat. Trošku větším násilím, než je obvyklé, ale já se tam prostě potřebuju dostat, že jo? OK, výborně, pak ho možná nějakým způsobem ještě dostanu ven. Máme otevřeno, všechny zbylí šly podstatně méně násilně. Nevím, jestli už jsem to říkal, ale tisknu tady, omlouvám se, myslím si, že by to jako nemělo dělat problém ve zvuku, ale prostě potřebuju tisknout, protože dělám jednu práci, ke který potřebuji natisknout nějaký komponenty a během toho, co tady budu šmudlat, tohle se mi tohle to natiskne, takže vlastně pracuju dvakrát, rozumíme si. Hele, klasika. Tady je vlastně ta základová deska, o které jsme se bavili, vstup na panely, MPPTčko, tady bude zřejmě modul nějakého spínaného zdroje, komunikace, řídící deska, booster, dvě trafa, respektive asi cívky, nevím, ještě jsem to nesundal, střídač a takhle to chrlíme zase všechno ven. Střídač a zřejmě tam bude i částečně i jakoby nabíječka. Nevím, jestli to má, jo, tady bude zřejmě vstup na baterku, takže asi určitě i nabíječka. Já jsem ještě četl a přečtu vám to konkrétně, dejte mi chvilku, musím si najít myš. Panely jsem teď vůbec neměl připojený, jsem to teďka zkoušel a vyhořelo to NTC. Pán mi tady mluví o NTCčku na MPPT desce. NTCčko vypadá, že zbytek nějakého NTCčka máme tady, který se asi šeredně dostalo zatopeno. To tady zřejmě, teda jako to NTCčko, by tady mělo tvořit nějaký soft start k něčemu. Takže já zkusím vyndat jenom tu desku toho MPPTčka. A zkusíme se podívat, jestli není problém někde here. Tak pokud nebude problém někde hýr, tak může být problém hýr na boostru, což bývá v celku jako běžný, ale jde o to, že tady ta deska se celá měnila, to znamená včetně toho boostru, včetně toho střídače, měnila se i tady deska komunikace a neustále odchází něco na tom MPPTčku, takže zřejmě bude problém někde zde. Já to víc rozkuchnu a nějak se na to podíváme trošičku zblízka. No, ten střídač ale bude zajímavější a zajímavější. Jo. Tady už to rval za vodiče někdo, takže je to skoro vytržený. Nebo jestli ten jako dobře, takže už to není skoro vytržený, už je to vytržený. Takže už to nemusíme řešit. A
tady to vyndáme teda z té komunikace a hotovo, ty vole. Věci sem začínají chodit v horším a horším stavu. Ale já zase jako cením, jo, že si to chcete jako opravit sami, to jako chraň Bůh, ale chce to být jako opatrný, když ten střídač otvíráte, tak musíte myslet na to, že ty vodiče jsou připojený k tomu deklu a že tam prostě vedou, jo, jinak si to takhle prostě urvete a je s tím pak zbytečně práce navíc, no, která tam jako bejt nemusela samozřejmě. Tak jako co je úplně specifikum tady těch čínských střídačů je, že oni si ty konektory krásně přilepí jakoby k té patici a vy pak vlastně vytáhnete z desky i tu patici, která má tady jako originál. Vy to asi neuvidíte, ale tady jsou dva piny, teď je vidíte krásně. Tady jsou dva piny, kterých je ta plastová patice, že jo, takováhle, no. A pak to samozřejmě stáhnete i s tou paticí, protože ty konektory, co tam Číňan dává, stojí za prdku. Takže to je další specifikum těchto střídačů. Tak co, jak to vyjde tady, hele, vytáhne se to i s konektorem. Nebo se to urve. Nikdy nevíš. Hele. A už to jde, vole. Vidíš? A je to venku i s tím deklem prostě. No, hele. Co neděláš? Getma nezatopíš a Číňana to dělat pořádně nenaučíš. Nebo jako oni to umí udělat pořádně, ale ne za tyhle peníze, no samozřejmě. No tady máme ten, no, modulek toho zřejmě spínaného zdroje. No, můžeme se jenom v rychlosti podívat, ale já si myslím, že tady problém nebude. Jo. Nicméně jako v tom MPPTčku evidentně je nějaký problém, takže je třeba to zkontrolovat všechno. Takže usměrňovač evidentně v pořádku. My máme teda 3A pojistku, to je v pořádku. Tady máme NTCčko, jak by měl být nějaký malý odpor. Výborně. Takže usměrňovač, NTCčko, pojistka jsou evidentně v pořádku. Tady je gate drain source, takže MOSFET, ten no. No jako minimálně není ve zkratu a jakoby na těch spínacích, na těch spíňákách je to vždycky vidět, jo. Tady je gate, tady bude zřejmě nějaký driver toho gateu. Ano, přes 22 ohmů rezistor, což bude zřejmě tu ten. Jo, 22R0. Takže ten obvod toho spínaného zdroje vypadá v pořádku. Že my budeme muset najít závadičku někde tady. Tady je teda vstup na soláry, takže se podíváme, jestli tady jsme ve zkratu, tady ve zkratu nejsme. Tady je výstup na sběrnu, to nebyl zkrat, to byla kapacita, předpokládám, že to jde odsaď a odsaď, ano. Tady jsou dva nějaký něco, nebudu říkat co, protože to nevím. Tady každopádně zkrat není. Tady zkrat není, tady máme diodu. Ta by teoreticky mohla být v pořádku. 03787. Takže ta vypadá, že je dobrá. Hele, úplně upřímně nevím, co je tahle část, ale dle mýho to bude opět nějaký spínaný zdroj, jo. Tady máme diodu, tady máme nějaký spínací prvek, tady toho bude zřejmě driver. Když se podíváme gate. Točím tak, ať já něco vidím, aspoň trošku. Když se podíváme, jestli nám jde gate na ten prvek. To je kapacita.
že tady zřejmě bude asi nějaký vyšší rezistor teda. Nicméně úplně rychlá zkouška. Jo, výborně, takže tady máme půl ohmu. Takže tady máme krásný přímý zkrat. Co tady ta dioda? Měřím to teď úplně random, jo. Nechci, abych vypadal, že vím, co dělám, protože momentálně jenom měřím součástky za předpokladu, že tohle je spínaný zdroj, tak měřím ty součástky, s kterýma bývá prostě největší problém, jo. Což je teda spínací prvek. Tady máme nějakou diodu. My máme taktéž short, akorát mi není jasný, proč odsaď. Gate a jedeme. Tady je nějaký rezistor, který vypadá dost děravej. Schválně se podíváme, kolik pak tu změříme. Nic, takže ten je po smrti. A odsaď by nám to mělo jít. A tady slyším vás tady. Tisknu zpětka a se mi stalo, že mi to urvalo podpěru, stromovku, takže jsem tam dal klasický a snad to bude lepší. Jo, a tady teda můžeme vidět, že jedeme skutečně na ten ovládací prvek, takže my si najdeme datasheet toho MOSFETu nás ani nějak úplně nezajímá, do té doby dokud nevíme, jestli je poškozený, stejně tak ta dioda, ale bude nás určitě zajímat to datasheet k tomu spínaný, k tomu driveru. A zajímalo by mě, proč teda odchází to NTCčko. Tady můžeme vidět ne úplně povedené pájení, ale jak říkám, mám respekt ke každému, kdo se aspoň pokusí to opravit a vykašle se na to dřív, než bude úplně pozdě. Jo? Kde je teda ta dioda? Z té diody jdeme na trafo a z toho NTCčka jdeme na něco sem. OK, tady je dioda. Odsaď jdeme na něco sem, tady je další NTCčko a z toho jdeme tady na relé. Takže tady se zřejmě sepne relé, sem přijde nějaký napětí a to napětí jde na to trafo. A tím trafem dost pravděpodobně mrzká ten, jo, akorát, že úplně z jiné strany, ale to nám nevá. Tam pak jde ten source. Source někam určitě taky jde, dejte mi chvíli, já se podívám proti světlu, source jde sem. Ano, co pak máme tady? Tady máme rezistor. Rezistor, který je mimochodem dost pravděpodobně na ground a je přerušený, můžete si všimnout. Takže tu ten rezistor na ground je přerušený a já si teda teďka aspoň zjistím, co nám tady tvoří ground. Protože pokud se nepletu, tak tenhle rezistor je current sense rezistor a ten by nám měl jít na ground. A to konkrétně, dejte mi chvíli, hledám, takže tady jsme na tom. Dioda. Current sense rezistor, který je přerušený. A ten jde určitě někam na ground. NTCčko. Z
toho NTCčka to jde zpátky na to relé. Takže to nemusí vejít, tak jak tvrdím. To bude možná jenom nějaký soft startovej teda, kde máme source. Ne, tak já jsem úplně blbě, člověče. No hele, v každém případě tohle bude nejspíš obvod nějakého spínaného zdroje. A tady vzniká obrovský nadproud, který prostě vždycky ustřelí to NTCčko. Jo. Našli jsme si tady několik součástek, které jsou ve zkratu případně přerušený. Dle mého je v háji i tady ten rezistor. Byť teda nevím jeho hodnotu, ale dost pochybuju, že je to více jak 60 mega, což je maximum tohohle měřáku. Takže si musíme najít to úplně prvopočátek toho, co tady krachlo. Myslím si, že to je důvod, proč ten střídač nefunguje, protože tohle celý potřebuje nějaký napájení. A pokud to nebude mít napájení, tak to nemůže fungovat. Pokud to nebude fungovat, tak nám nepošle nic na sběrnici. No, protože z těch solárů to jde v první řadě sem a až odsaď to odchází na sběrnu. Takže jdeme to tady trošku chospitvat. Dal jsem z toho ty nejpodezřelejší součástky, samozřejmě tam máme ještě to SMDčko. Ten je mrtvej, dioda ta tady má vyloženě, je tady vidět jako no, jako když ohřejete kov hodně, jo, takový jako voprstek. Tady na tom rezistoru jsem našel tady takhle pěknou dírku. Koukal jsem 62,8 ohmů, tyvo, to jsem asi jo, hele, když to říkají. Každopádně ten je v háji. O, jdeme se podívat, co je tady za driver. A ještě samozřejmě tady máme ten SMDčkový rezistor na gate toho MOSFETu. A vzhledem tomu, že ten rezistor dostal takovou prdu, že ho to popravilo, tak mám trošku strach, jestli bude v pořádku tady ten driver. No a pak uvidíme, co dál. A samozřejmě tady máme zbytky toho NTCčka, to jsou tady ty dvě nožky a drobky. A ještě se taky musíme podívat, že mně se moc nelíbí ta cesta kolem toho NTCčka, tak jestli ta cesta se můžeme vlastně podívat rovnou. Tady to žije taky, takže cesty vypadají, že jsou v pořádku. Jdem se podívat, co je zač ten driver. UC3845B. OK, já se podívám do datasheetu a zkontrolujem si ho, je to STčko UC3845B. Takže ano, je to PWM kontroler. A tak jak ho vidíte, tak vlastně stejně tamho já mám v tom datasheetu, tady je teda výstup a hned vedle je ground. Dobře, tady švihlí na ground, tady nejsme jakým výstupem. A hned tady je V-in, teda předpokládám, že V-i je V-in. Uděláme se. Jo, ne, to tady označený jako. Mám tady všechny piny kromě VI a mám tady VCC navíc, takže předpokládám, že VI, jo, tady supply voltage. Maximálně 30 V. Takže ten vypadá, že by teoreticky měl být v pořádku. Podíváme se, jestli nám odsaď teda zmizely veškeré ty zkraty. Tady je zkrat pryč, tady byl ten MOSFET.
Tady bylo to NTCčko, tady byla ta dioda. Většina evidentně ještě nevěděl, která dioda mu zbyde, takže je tady milion děr, všechny jsou velký. Jak macocha. Takže to vypadá, že bychom mohli mít problém. Prozatímní problém jako identifikován a myslíte si, že bude stačit opravit jenom tu ten spíňáček. Já jsem tady odpojil tu teplotu, abyste viděli na ten driver. Takže ten driver tam nechám. A já trošku zapřemýšlím, jak bychom si to mohli zapnout, jestli nám to začne mrskat. Blbý je, že já nevím hodnotu toho NTCčka. Jo. Ale vzhledem k tomu, že jsou tady dvě v sérii, on teďka neznamená, že musí být stejný, že jo. Ale jako... něčeho se chytit budu muset, no. Tak jako je to v uvozovkách jenom soft start, jo. Ono... asi kdybych tam dal kus drátu, tak se asi jaký prdku stane, ale... ideální to není, že jo. Nebo jako jenom soft start, no. Je to soft start. Pak by na ty proudové nárazy mohlo začít jako trpět něco dalšího, no, takže jako minimálně nějaký NTCčko si sem dáme, nevím, jestli ta hodnota úplně, že ho vezmeme z nějakého spíňáku, tak si myslím, že se nemůžeme úplně splíst, no, otázka je, aby jsme si tady nevyrobili malé topení. Já to vymyslím. Ještě jsem tady trošku měřil tady na ten konektor a mám to změřený přímo z desky z toho střídače. Rovnou si to tady napípáme, ale tu desku sem tahat nebudu. Tady na ten konektor přichází střídavina, což je i vcelku jasný z toho, že to jde na střed toho můstku. No a to teda bude zřejmě nějaký spínaný zdroj, jo. Na jehož výstupu je tenhle ten kondenzátor. Tady je... jo, tady je dioda. Tady to je jedna strana výstupu, tady je druhá strana výstupu. Ten kondenzátor je rejtovaný na nějakých 200 V. Takže do 200 V by mělo líst i tady do toho zdroje. Tohle dle mýho teda bude nějaký buck konvertor, který to srazí na nějakou použitelnou hodnotu pro elektroniku toho MPPTčka. Ale proč to celý říkám? Protože myslím si, že tady je ground. Ne, tak tady je ground. Tohle je current sense resistor, což je tady ten prasklej. Ale hodnota 62,8 ohmů. Za prvý je to hodnota úplně jako z prděle, prostě. A už se mi to stalo a nenechám se znova nachytat. Já jsem tu poslední čárku úplně odignoroval, zadal jsem tam jenom tady ty 4 a vylezla mi z toho hodnota 0,62 ohmů. Což je klidně použitelný jako current sense resistor. Protože dál z toho current sense resistoru to vlastně leze tady na tu diodu. A já si tady potřebuju, teda tady na tu diodu, ano, ale zároveň to leze taky na source toho MOSFETu a ten MOSFET vlastně připíná tady to vynutí. Takže tohle je current sense resistor a ten jako nemůže mít prostě takhle vysoko, nebo jako asi třeba někdy v nějakém vesmíru může, ale takhle vysokou hodnotu jsem nikdy neviděl. No a to NTCčko prdlí, podle mě to relé má tady cívku. Vím se podívat nějakých, dejme tomu 400 ohmů a tady ty kontakty spínají. Tady asi bude kom. Tohle je teď sepný.
Tohle je teď rozeplý a tyhle kontakty mezi sebou nejsou spojený vůbec. Takže tady bude zřejmě kom, tady je další NTCčko, tady je dioda a tady je to naše schořelý NTCčko. A ten kom, já tam dám pípák, a ten kom jde na to napájení těch 200 V, který nám vlastně lezou tady z toho modulu. Takže si myslím, že to NTCčko prostě dostalo prdu v tu chvíli, kdy se tohle to seplo, nebo respektive ono je to přesně obráceně, takže to NTCčko, jo, tady máme. Je kom a to NTCčko je teda v tom případě trvale připojený na těch 200 V, jestli to správně chápáč. Tady jsme za diodou. A to NTCčko dostalo prdu, dostalo nějaký nadprout z nějakého důvodu. Já si to tady takhle vždycky jenom jako trošku proměřuju, abych v hlavě jako trošku věděl, co se tady odehrává. Ne, že bych to věděl úplně přesně, ale vím tak nějak jako, rozumíme, máme prostě představu, jo? Ono to jako není úplně důležitý to jako vědět, ale jako vidím něco schořelýho, dám tam nový a jako odcházím, to jako je všechno strašně krásný, ale já mám jako radši, když vím, co to dělá a proč to asi odešlo, jo? Když bych to tady chtěl rozebrat ještě do detailu, tak ještě půjdu dál, jako, ale takhle mě to jako zase stačí, protože u toho nechci zase strávit jako další hodinu navíc, abych tady ještě jako dohledával, kam dál to všechno vede. No, tohle natáčím jako takový typíček, protože tady ten MOSFET, co je tady odpálený, tak je v TO220 pouzdru, má napětí drain source 1000 V, proud drainu 5 A a napětí gate source 30 V. Což mi tady dělá trošičku prekérku, protože mi tady samozřejmě lezou sami takovýhle velký baga. Co by se dalo použít, tak je tady ten MOSFET, protože ten je TO220F, což je v podstatě stejný pouzdro, akorát že je izolovaný. Ale tady ten MOSFET má maximum power dissipation, musíš počkat, 68 W. A tenhle ten, který by přicházel v úvahu, má 65, což jako OK, jo, to jako není problém. A jde o to, aby jsme si otevřeli ještě další možnosti, tak já jsem si našel datasheet k tomu driveru, který vlastně řídí ten gate, protože ze zkušenosti vím, že na to většinou neleze víc jak nějakých 12 V. A vy, abyste si teda mohli otevřít to více možností, tak my tady máme driver UC3845B. Já ho tady vlastně nahoře mám i najitej. A 384 něco B má output high level 13,5 V, což teda znamená, že my si tady můžeme dát to napětí gate source, dejme tomu větší, nebo rovno, klidně dejme tomu nějakým 15 V, což je dost na hraně, dáme dejme tomu 20. Musím vyčistit, označit vše. Dáme tady 20 až, jo, takhle to nefunguje. Mně jde o to, že tady jsme teďka v nějakém jako rozmezí, ale dobrý, necháme to tak, jak to je, dostupné jenom skladem a mohly by se nám tady otevřít nějaké další možnosti, což se nám ale stejně, koukám, neotevřelo, takže my jediný, co je pro nás použitelný, já to nechci objednávat z TMčka, teda z toho, z AliExpressu. Ale
podstatě ty pouzdra jsou veliký. TO 247. Takže pro nás stejně jako přichází v úvahu stále jen a pouze tuten. Jo, který má teda o drain source těch 1000 V. Ještě bacha na pasky, protože třeba na all transistors, když se dáte vyhledat ten MOSFET, který já tady mám, což je MS5N100FT. Tak tady skočí, že drain source voltage je 100 V, ale to je blbost. Jo, protože víme, že vstupní napětí je 200 V a když si rozklikneme datasheet, tak se můžeme všimnout, že v datasheetu je 1000 V. Jo. Takže nevím, jestli ho tam překlikává nějaký člověk, ale je tady chyba. Protože je velký rozdíl, když pan hledáte nějakou náhradu, jo, tak se můžete podívat, kolik tady těch náhrad mám. Což je samozřejmě krásný, ale když sem dám tu skutečnou hodnotu, že tady je 1000 V. Tady ta reklama mě tady vytáčí, tak ta realita je trošku někde jinde. Jo, takže tady na to bacha, takže já to objednám, ještě se musím podívat na ten SMDčkový rezistor, ten si myslím, že bych tu měl mít, pak ještě na ten current sense rezistor, objednám to, napálíme to tam a uvidíme, jestli to bude fungovat, jo. Tohle natáčím jenom jako pro zajímavost. Takže přišli nám dily, tady das rezistor, tomu si pak ještě něco pofíme. Tady máme ty drivery. Tady jsou diota und transistor, ja, and MOSFET. Takže tady ty rezistory, tam byly tuším 0,62 ohmů, to vycházelo. Samozřejmě takový rezistor na TMčku nemají, mají ho na Mauseru, ale já jako odmítám platit 500 Kč poštovní. Takže jsem na TMčku vzal 7,5 ohmů, plus tady mám nějakou další hodnotu, kterou už si nepamatuju. Dejte mi chvíli. Plus já tady mám 0,68 a pokud jsou mé výpočty správné, což brzo zjistíme, tak by to mělo vydat přesně na těch 0,62. Já to tady nebudu počítat na kalkulačce, ale otevřu si stránku, možná teda. Ano. Takže 0, ale dej mi pokoj. Takže 0,68 a 7,5 paralelně mi dá 0,6235 ohmů. Takže to by mělo být to dostatečně přesné. Tady jsem vyhrabal NTCčko, je. Tady jsem vyhrabal NTCčko z nějakého zdroje a ten zbytek je popravený. Rozhodl jsem se, že bych se zdá dobrý, tak dám novej i ten driver, protože ten driver stojí 40 korun, tak ať tady potom není o nějaký zdroj závady. Jo, jako zase opravuju to a snažím se eliminovat všechno, kvůli čemu bych mohl být na pochybách, jestli tam je nebo není někde ještě nějaká závada, jo? Protože když nám to tady znova vyřachá, tak si můžeme říct rovnou, že tím driverem to nebylo, protože ten jsme dali novej a ušetříme si tím krok, jo? Protože když já tam ten novej driver nedám a on bude v pořádku, tak já ale neumím 100% říct, že ten driver je v pořádku. Pokud teda vynechám to, že by mi z TMčka přišel špatný, jo? Ale tak jako jsem ještě nestalo, takže
tam je ta pravděpodobnost přece jenom jako menší, než že je špatný tenhle. Takže dáme tam všechno nový a uvidíme. Já se ještě podívám jenom ten driver. Udělal jsem lupu, někam jsem jí dal zase, tady je. Ten driver, ať vám tam nestrkám hlavu, stejně ji tam určitě mám, že jo? Mám tam hlavu, já tam nevidím. UC3845B. A tady máme ten nový UC3845B, takže to by měl být v zásadě on. Takže asi začneme tím driverem. Vidíme se, je to stejný, asi je to stejný. No, Bůh ví, jestli tohle není jenom jako nějaká čínská kopie, jo? Protože ty vámi se jako nechce úplně věřit, že by tam Číňan dal něco od STčka, ale jako zase nechci být zbytečně jako podezíravý vůči Číňanovi, nicméně je to přesně to samé, takže tenhle ten si vyndáme a zapájíme si tam nové součástky. Takže ty rezistory, jak jsem už říkal, tak hodnotu, kterou bych potřeboval, jsem bohužel nesehnal, ale mám tady něco, čím bychom byli schopni to nahradit. Jo? Jako na papíře to funguje výborně. Otázka je, jak to bude fungovat v reálu, protože jak známo, papír snese všechno. Takže zkusíme si ty dva rezistory dát to trošičku do hromadičky. Já je spájím je tak, aby nehřál jeden do druhého, což znamená, že ten jeden trošku nadsadím. A uvidíme, co uvidíme. Trošku té kadlafuny. Dobrá, a jdem si změřit nějakou hodnotu teda toho odporu. Ideálně bychom se měli pohybovat kolem těch 0,62. No, snad to bude stačit tak, jak to je, protože nic lepšího momentálně nemám. A jsme na 0,6, 0,5. Já bohužel nezměřím přesnějš. Protože, změřím, dejte mi chvíli. No tak bohužel, já jsem si myslel, že to změřím tady tím Číňaninem, ale ten mě ukazuje jako to 0,94, to není úplně nejpřesnější nástroj. Nicméně jako měřím tady 0,6 ohmu, jo, takže budeme věřit tomu, že to snad nějak jako klapne tak, jak bychom si představovali. A jdeme to teda nějakým způsobem ještě trošku upravit a pak to zkusíme operovat do toho střídače, respektive do toho MPPTčka.
Takže jo, připojil jsem se na baterky, ještě jsem to nezapínal, o, jenom orientačně jsem si změřil, že na tom stupu nejsme ve zkratu, takže teoreticky, jako hodně teoreticky by ten booster měl být v pořádku, jo. Pokud není v pořádku, no tak už teď v pořádku není, takže je to asi jedno. Připínám se, no, u těch baterek píšou 40 až 63 V, 40 až 63, nastavil jsem 50. Tady to vypnu, připínám baterky. Díváme se, jsme na tom se vstupem. 50 V, výborně. Přepnu si zdroj, ať víme nějaký odběr, a zapínám ten střídač teď. Tady se 0,9 V na baterkách. Vypadá to, že máme nějaký error 57, ty větráky jsou příšerný, ale... O, což si myslím, že budou nezapojený panely, nebo něco takovýho, jo, takže... O, těžko říct, co u tady toho znamená jako error 57, bo, jako... Pojďte se mě zeptat, no. Jako pozor, našel jsem k tomu uživatelský manuál. A error 57 je current sensor failed, takže my si budeme to muset otevřít a budeme muset najít current sensor a budeme ho muset zkontrolovat. Takže kde máme current sensor? Current sensor máme konkrétně here. Taková kostka s cívkou. Ale co je dobrá zpráva, máme current sensor i here. No, nevidíte, teď vidíte, tady je takhle cívka, tady je kostka. Proč je to dobrá zpráva? Protože tuhle desku náhradní nemáme, ale máme náhradní tuhle a budeme doufat. L18P020D15, L18P020D15, budeme doufat, že ten current senzor, nebo to už víme, že current senzor je teda stejný jako tady ten current senzor. Takže ho vypreparujeme, proměříme ho a respektive možná v desce ho můžeme ještě porovnat i s tím, co je v té základní desce, a pokud bude vykazovat nějakou závadu, napálíme ho tam znova. Ještě před tím skládáním jsem si všiml, že tady ta řídící deska byla přesazená o jeden pin, jo, protože jsem chtěl zkontrolovat, jestli je přišroubovaná, a samozřejmě mi neseděly ty girky, takže byla přehozená o jeden pin. Nicméně ta logika je evidentně asi dobrá, protože nám vyhodnotila nějakou závadu, takže si myslím, že ta logika bude v pořádku. No, NTCčko, co říkal pán, že vždycky schoří, tentokrát neschořelo, ale no, nebyli jsme na panelech. A vzhledem tomu, že je v háji ten current senzor, tak to mně přijde, že tam prostě přišel do toho střídače nějaký nadprout nebo něco takového, jo, prostě. Těžko říct, co se s tím střídačem stalo, on byl jako relativně i jako plný bordelu, takže kluk to asi neměl v životě úplně lehký, takže já jsem ho i vyfoukal samozřejmě, aby to trošku nějak vypadalo. Jdem se podívat na ten current senzor tady. No a vzhledem tomu, že ten current sens tady mám, nebo ne current sens, ale current senzor. Ten current senzor tady samozřejmě mám, takže nejjednodušší, co šlo udělat, bylo vyndat starý, dát tam jiný a jdeme to vyzkoušet. Pokud to teď nevyjde, tak pak začneme měřit. Teď je to prostě takový, jakože jdeme cestou nejmenšího odporu. Odběr 0, takže zapínám. Nejelo to a chyba 57. OK. Jo, ty větráky dělají ale příšerný zvuk. Jdeme měřit. Dobrá, který. Takže chyba evidentně stále přetrvává. Takže my si zkontrolujeme ty current sense, nebo ty current senzory. Jeden senzor je teda tady.
Já nevím, jak moc dobře tam uvidíte, jo? Ono je to takový trošku jako na prd. A druhý je tady, samozřejmě si pak ještě přenastavíme. Ale na ten senzor, když se podíváme plocha bok, tak první, druhý, třetí pin je napájení plus minus 15 V. A čtyřka je V-out a vůči groundu, když se podíváme, my máme tu ten, my máme, myslím, že tady ten, L18P20, jo, L18P020D15, L18P020D15. A ten V-out jsou 4 V plus minus nějaký drobný, plus minus 4 setiny. A V-in, jo, i na té desce je to napsané, že by to mělo být 15 V plus minus. Já si ještě podívám, jestli to tady někde máme napísané, ale někde jsem to tady tuším viděl, takže se musíme v první řadě. Vy to možná už vidíte, ale já prostě ne. Ale to je burst. Takže my si v první řadě musíme podívat, jestli teda máme napájení. Jo, tady VCC plus minus 15% s 5% tolerancí. Takže si v první řadě teda změříme, jestli máme V-in, jestli máme V-out. A uvidíme. O, v první řadě si asi zkontrolujeme to na tom MPPTčku. Protože tady, jak víme, jsme opravovali zdroj. Takže se podíváme, jestli nám ten zdroj vůbec funguje. Hele, trošku mrzké světlo, ale lepší to neudělám. Takže jdeme meraj. Hele, asi toto bude řvát. Já s tím toho ale moc nevymyslím. Uvidíme, třeba se mi to podaří nějak umlčet. Umlčet se mi to nedaří. Takže si případně vypněte zvuk. A jdem se podívat, jestli tady máme nějaký napětí teda. Samozřejmě budeme dávat pozor, kam šaháme, že? No tady máme minus 12. Což jako je dost málo, co máme tady. My máme taktéž minus 12. Vím, že to nevidíte, ale to se nedá nic dělat. Jdeme si změřit, co máme tady na tom druhém. Ať případně teda, ty vole, kde je ten pískáček, vole? Vylousknu ho z toho jak oříšek. To je hrozný zvuk. No, musíte to vydržet, já to taky musím vydržet. A zkusíme si to změřit tady. Zase bude rána, ty vole. Ale tady máme ale taky 12 V. -12. Teď je otázka, zda se teda je v pořádku 12 V. Nebo není. Jo, drž hubu. To je příšerný. Jo, teď je otázka, jako 12 V máme na obou těch senzorech. Otázka je, proč je tady 12 V. Ale zkusíme si ještě to výstupní napětí. Což by měl být teda krajní pin 4.
A uvidíme, že zapínám. Tady je výstupní napětí 0. No, jsem na groundu, na správném groundu, musím být. Tady je výstupní napětí 0. Teď je otázka, co je teda na tom druhém. To je zvuk, co? To je bombička. Ty mám na to živé víc a víc. Jako by mu nestačilo, že řve jenom trochu. Tak on začne řvát, jak kdyby ho střelili normálně. Tady je výstupní napětí taky 0. Což jsou teda úplně jako jiný hodnoty, než jsou v datasheetu, ale jako proč? A je to správně? Pojďte se mě zeptat jako. Takže, co jsme zjistili? No, zjistili jsme to, že napájení obou těch current senzorů je prostě společný. A to napájení v uvozovkách přichází od té ovládací karty. Já už jsem tady samozřejmě měřil, jo, protože ono to není úplně jako zadarmo. Takže tady máme minus 15, tuším tady na té straně. Jo, tady máme, dej mi chvilku, jo, minus 15. Minus 15 na druhý pin, tady je 0, to je tu ten krajní, tady je plus 15, to je tady ten třetí pin. I jsem si to tady označil, můžete vidět 0 minus plus. A zdánlivě to přichází z té karty, ale tou kartou to jenom prochází. Já jsem si původně myslel, že to teda vyrábí tady nějaký ten zdroječek, ale evidentně to tak asi nebude. Protože prostě ani těma plus 15, ani těma minus 15 se tady nikde nevoškrtám. Jediný, kde se voškrtám, tak je tady. Jak minusem, tak plusem. Tady to je dvojitý operační zesilovač, který tím zřejmě bude napájený. Vážně se mi vypnul měřák, ty vole? To jako kdo vymýšlel? Takže z karty, proto si myslím, že ta karta, která v tom byla, bude možná i jako popravená, protože byla posunutá o pin. A z té karty, vlastně do té karty, mě to jde tady na ty první tři piny. A když se podíváme, tak tady jsou nápadně dva kondenzátory hned vedle sebe, takže jsem prostě jako první šel po nich. A samozřejmě jsem se tady napípal, jo, takže tady máme ground, ten by měl být společný. Teď nevím, jestli tady je plus nebo minus. Takže tady je minus 15 a tady bude plus 15. Jo, a jsme tady na těch dvou kondíkách a teď, když se teda podíváme na plus 15, tak jdeme tady na ten pin do desky, nikam jinam. A když se podíváme tady, tak jdeme na tenhle pin do desky a opět nikam jinam. A samozřejmě tady ty dva, který nám pískají spolu, tak to je střed, tudíž ground, a ten je tady prostě všude, jo, ten je tady jako milionkrát, ale ten ground nás ani tolik úplně jako nezajímá. Nás zajímá ten zdroj na těch plus minus 15 voltů, takže jdeme do desky. Hele, třeba je těch plus minus 12 správně, jo, ale jako na desce je psáno plus minus 15, v datasheetu je psáno plus minus 15 a já tam mám jenom 12 a to z jedné strany ještě necelých, takže někde může být prostě
něco špatně. No tak tady jsem se teda dopípal až do té desky s tím, že tuším, že tohle je mínus, tohle je mínus. A dopípal jsem se až na tenhle kondenzátor. Až na tenhle kondenzátor. Plus jsem dopípal na nějakým z těchhleských dvou, ale trošku mě mátlo teda, že jsou jenom 16 voltový. Ale velice dobře to vysvětluje tahle součástka, což je 7912, což je minus 12 voltů stabilizátor napětí, takže těch 12 voltů na těch current senzorech prostě jako není fejkových, je tam skutečně prostě navrhnutých jenom 12 voltů, byť na desce je 15, v datasheetu je taky 15, tak prostě z té desky tam jde 12. Jako je tady 7912, která prostě jejíž práce je, aby její výstup byl minus 12 voltů, takže jako jo, proč by tam dali 7912, když by a pak to někde jako boostovali po cestě o 3 volty, když tam můžou dát rovnou 7915, jo. Teda jako předpokládám, že se vyrábí. Ale ty cesty jsou přímý, jo, prostě odsaď to jde přímo sem, odsaď to jde přímo na ten flex a z toho flexu to jde prostě přímo na ty current senzory, což ale jenom potvrzuje moji teorii, že pokud se nějak chovají dvě nezávislý zařízení, tak jakkoliv to vypadá divně, nebo dvě a více, tak jakkoliv to vypadá divně, tak je to nejspíš správně, no. Teď jsme tady jako ztratili 30 minut tím, aby jsme si ověřili, že to je teda skutečně správně. Ale jako za 7912 nelze očekávat než nic jiného než minus 12 voltů, takže tady se jako nepohneme moc daleko. No, co můžeme ještě vyzkoušet, ale zvedl jsem si tady napětí na nějakých bezpečných asi, dejme tomu 58-59 voltů, tady se můžeme pohybovat až do 63, takže zapínám a uvidíme, jestli nám to třeba pomůže. No, ne, nepomůže, OK. Takže to je jedna věc. 58,9, jako 63 je maximum, 58,9, jako nemůže být málo. Jestli se vám zdá, že se snažím vyhnout tomu, abych vyndal desku a zkusil vyměnit ten druhý senzor, tak ano, opravdu se snažím zkusit všechno, než to budu muset celý rozebrat, vyndat celou fucking desku a dát tam current senzor, který si myslím, že stejně nepomůže. Takže pospojoval jsem tady všechny svý tři zdroje do série, pokud by to někoho zajímalo, tak plus přívod na panel, z mínusu na plus, z mínusu na plus a mínus opět. Odvod na panel, měli bychom takhle být schopný dostat něco ke 100 voltům. Takže zapínám jeden zdroj, zapínám druhý zdroj, samozřejmě do té doby, než zapnu výstup na tom svým stavěným zdroji, tak máme rozpojený obvod. Výstupní napětí, samozřejmě víc jak 1 ampér, z toho nedostaneme, protože nejslabší zdroj dává 1 ampér. Ale zkusím to zapnout, buď to schoří, nebo to bude fungovat. OK, střídec startuje. Chyba 57. Dobrá. Takže jsme stále tam, kde jsme byli. Nicméně víme, že nám to startuje z panelu, aniž by cokoliv schořilo, takže jo, aha, teď to nejde, jasný, rozumím, teď nehraje roli, co zapnu, prostě zajde sluníčko, rozumíme si. Nicméně původní závada byla, že v tu chvíli, kdy se připojily panely, tak schořilo to NTCčko, to se teďka neděje. Takže stalo se to, co jsem teda nechtěl, aby se stalo, ale vyndal jsem tu desku, přehodil jsem tady ještě ten current senzor. Hele, já si myslím, že v těch current senzorech jako
asi problém nebude, jo. Třeba tahle deska je nová, jako nová prostě. Je teda pravda, ale tam byla přesazená ta karta, no. Hele, jdeme to zkusit, uvidíme. Uvidíme, co to zrobí, takže zapínám napájení teď. A zapínám střídač. A prd, výborně. Takže... Ale svítí. Display svítí, nicméně... Nic to nedělač. Vypínám baterku. Ne, tak to nesvítí, protože by to svítilo. To svítí, protože se tam to zřejmě někde prosvěcí, ano. Super, takže teďka nám to ani nenajelo. Ne, neříkej mi, že... Ale však já to mám vsi, jo? Aha. Já to nemám zapíchlý v tom zdroji, ty vole. To mě normálně fakt jako vohni. Takže znova zapínám teď. Střídač. Chyba 57, hele. Chyba 0,1, to budou větráky zřejmě. No začínám tady být jako lehce v pasky, ty vole. Já jsem trošku umlčel ten pipák. A už to nefunguje. Proč jsem si já? OK. Stále jedeme chyba 0,0. Respektive 0,1 a 57. No, trošku jsem umlčel ten pipák, nebo... Lebo se ani dalo, takže jsem ho přelepil izolačkou. Ale když se podíváme, jo. Vidíte na měřák, 12. Minus 12. Evidentně tam má být asi 12, byť jako na desce je 15. Já jsem kontroloval i tu druhou desku, jestli do toho někdo nevrtal. Tam na tom těch 12 jede taky. Co mě dost mate je to, já si jenom ověřím nulu, ano, že nemáme žádný výstup z toho current senzoru. A ten výstup z toho senzoru jde přes, tady je myslím 2 kg, tady jsou 3 kg, jde na tady ten operační zesilovač, který teda jako napájení má taky, jo. Tady ten rozdíl těch napájení by měl být maximálně 40 V, je tady 24. Dle mýho je to těch plus minus 12, tam prostě leze. Jo. Dál to z toho operačního zesilovače, já to vypnu, protože to je příšerné. Dál to z toho operáku, z jeho, on je to dvojtej, takže ten výstup jde tady na ten flex a ten končí tady na tom pinu, respektive o... Ne, to byl jiný pin, sorry, nic. Jde to na ten flex a z toho flexu to leze prostě do karty na tu logiku, která to zřejmě asi vyhodnocuje. Ale jako moje poslední možnost je, já ještě změřím tady ten druhý. Proč se to nezaplo? Dobré. Já ještě změřím tady na tom druhém. Si pojďme změřit teda napájení. Minus 12. Plus 12. A výstup je opět prd, jo. Což teda...
Ale zase jako jsou to prostě dvě věci, které se chovají stejně, jako co mám dělat, jo. Prostě dvě věci chovající se naprosto stejně. Můžeme se ještě možná podívat, jestli jde něco na ten 728V. A kde je ten druhý? Sem jde nějakých 7. OK. A to vypnu. Dle mě prostě někde něco nevyhodnotí ty data z těch senzorů, jako. Jo. Já tady mám 3. Z toho jeden je vytažený z nový desky. A prostě, jakmile ho dám sem, kde tady byla nějaká závada, tak jako mi to stále hlásíte na samý problém, jako jo. Tady na té základní desce nikdy chyba nebyla, jo. Vždycky byla chyba jenom v tom MPPTčku, ale Číňan mu jako radši poslal tuhle a tu logickou desku, než aby mu poslal prostě jednou tuhle desku. Takže jako jsem si téměř 100% jistý, že tam máme jako funkční ty current senzory. Ale jako z nějakého důvodu se to prostě jako nevyhodnotí. Já nevím, jestli je to tím, že máme jako, že jsme na tom zdroji, ale ten zdroj není ani v proudovém omezení, jo. Jestli vás to jako zajímá, tak z toho zdroje si to bere přesně, dejme tomu, nějakých 200 milíků. Jo. Bych chápal, kdyby jsme byli jako v proudovém omezení, že něco někde nenastartovalo, ale jako z toho zdroje to bere 200 milíků, takže evidentně to jako ani nechce víc. Hele, poslední možnost, já zkusím vzít ten operák, protože tady na té desce byl problém. Zkusím vzít ten operák, jestli nedostal ránu, jestli není špatnej. Protože já si furt myslím, že tady problém prostě nebude, jo, tady na té desce. Klidně si můžeme vzít tu druhou, připojit si tam tu druhou. No, jako asi není problém, ale nemyslím si, že by byl problém tady. No, tady jediný, co je tady v té desce po cestě přes ten senzor, je ten operační zesilovač. Takže zkusím ten zesilovač a pak už prostě nevím, jsem z toho zmatený, v datasheetu je 15 V, tady je u toho current senzoru napsaných 15 V, jde tam 12, 12 tam evidentně jít má, protože to jde na 12 V stabilizátor. Jako je to to, no je to složitý takhle. Takhle s tím jako něco vymýšlet. Blbý je, že ten střídač jako funguje. Ale já tady brikule ten current senzor. Já jsem ten operák musel hodit do patice, protože tohle je prostě na té HTčka a tenhle ten je SMDčkovej, takže jdeme toho zkušať. Pokud tam tady budou blikat diody, tak ten operák je v pořádku, pokud to bude dělat cokoliv jiného, tak prostě v pořádku není. No. No samozřejmě záleží, jak já na to zatlačím, aby to drželo kontakt, ale je vidět, že ten operák je prostě v pořádku. Jako, ale já nevím, já fakt nevím. Jo, jako nevím. No, hele, já už jsem měl natočený i konec. Tohle video bude zase příšerně dlouhý, ale tak jako na to už jsme si asi všichni zvykli. Ale pak mi psal ještě teda majitel toho střídače, že mu Číňan ještě posílal při nějaký komunikaci, protože jemu to tu chybu házelo už předtím. Byl jeden z důvodů, proč se měnila ta hlavní deska. Nebo jeden z důvodů, jako on měnil tu hlavní desku a s tou hlavní deskou mu začalo pískat, že má tu chybu 57, tak tam dal tu novou kartu na komunikaci a s tou mu to nenajalo už vůbec, ale jestli se pamatujete, tak na začátku videa už se nemůžete pamatovat, jo, protože tady na to už musíte koukat tak týden. Tak na začátku videa ta karta byla přesazená v opin, takže si myslím, že to byl důvod, proč mu to nenajelo.
Nicméně Číňan mu teda poslal tady ještě nějaký návod, jak se teoreticky zbavit té chyby 57. Což teda, co jsem z toho pochopil, já jsem na to včera večer čumákoval jenom v mobilu, takhle na papíře to teď vidím prvně. Je teda důležitý změřit si nějaký napětí a tady je evidentně odporový dělič, který vstupuje do nějakého operačního zesilovače nebo do něčeho takového. Nevím, jestli takovouhle značku má jenom operační zesilovače. A ten vstup do toho operačního zesilovače by měl být 1,65 V. Takže je důležitý změřit si přítomnost tady toho 3,3 a kolik je tady. A pokud tady nebude 1,65, tak se musí upravit tady ten odporový dělič. Aby tady prostě bylo 1,65, protože zřejmě na základě toho on vyhodnocuje, jakoby, vyhodnocuje, nevím, něco vyhodnocuje, vole, jo? Něco vyhodnocuje, protože jako dle mýho, pokud by to mělo, dle mýho, ten current senzor funguje tak, že na základě proudu z něj leze, protékajícího proudu tou cívkou z něj leze nějaký napětí a to napětí je něčím sledovaný a na základě toho se vyhodnocuje ten proud, jo? Jako to je moje teorie. Takže tady dle mýho stejně jako nemůže být statická hodnota, ale nicméně jako při zapnutí na baterii by tady mělo být 1,65 V, tady 3,3, takže jdem se na to podívat v praxi, měřit by se to mělo, co jsem pochopil z těch obrázků, přímo na té kartě té komunikace. Takže jdeme si to zkusit změřit, no. A uvidíme. Já z té karty ale odstraním ten pípák, protože vole mě už normálně praskne mozek z toho pípání. No, takže nic, co jsem zase byl trošičku optimistický, ten návod je samozřejmě úplně pro jinou kartu, jo. Vy když se podíváte, když se podíváte tady, tak on tady má nějaký obvod integrovaný. Nevím, jestli je to teda ten zobrazený operační zesilovač. Tady má konektor. No, já vám to můžu klidně ukázat. Plocha a když se nalistujeme, kde on to měří, tak vlastně tady si můžete všimnout, že tady má konektor a tady má něco prostě, jo, jakoby ta karta je odsaď dozadu je prostě úplně jiná, takže bohužel jako, jo, takhle když se podíváte vlastně, tak tady je konektor, no, zřejmě na ten ovládací panel, tady má pípák, tyhle dva kondíky máme, ale u těch dvou kondíků, jo, když to vypadá, že on tam ještě něco má. No hele, prostě zkrátka je ta deska úplně jiná, jo. Když se podíváte, tak vlastně tady má ten procesor a tady vlastně bokem od něj, tady je nějaký konektor a tady je něco. Jo, a my když se podíváme na tu naší kartu, tak vlastně tady se můžete všimnout, tady máme procesor, tady on má něco a v těchto místech má konektor, prostě jo, a on tam má hlavně i popisky, jakože R8, R10, blablabla, a já tady nemám nic z toho, já jsem si řekl, že bych to mohl jako třeba dohledat, ale jako netušič, jo, já když si to vezmu, tak já jsem si i měřil, to nebylo možná tady na té kartě, ale na té druhé. A vlastně ten vstup z, nebo respektive ten výstup z toho current senzoru jde, jak jsme říkali, na ten operační zesilovač. U toho jsem taky koukal na tom MPPTčku, tady na ten operák, ale tady není žádný odporový dělič u toho. Jo? Prostě to jde z výstupu přes rezistor na neinvertující vstup toho operáku a ten výstup mi jde na kartu a tuším, že jde tady na nějaký transistor nebo něco, ten jako v shortu není taky a pak to prostě mizí to jakoby do desky, ale už jsme těžce blízko u toho procesoru prostě, jo, takže
Hele, jako je mi líto prostě, já jako nejsem kouzelník, no, bohužel. Mrzí mě to, ale já s tím víc už jako nevymyslím. No a to je konec, přátelé. Hele, jako prostě, jak už jsem říkal, jo, v tu chvíli, kdy tady na těch čínských střídačích prostě odejde nějaká logika, tak je to jako hrozná bolest. Pán už tady jako měnil i tu kartu, proto tady mám dvě. Měnila se ta základní deska, proto tady mám dvě. Na tom MPPTčku byl teda problém, který jsem jako nejspíš vyřešil, ale jako k ničemu, protože tady máme chybu 57. A hele, netuším, skutečně jako netuším. A já už s tím jako neumím udělat nic víc a už do toho nechci ani spát jako další čas, jo. Takže bohužel jako máme tu mrtvelku, ale už to umím zapojit téměř poslepu aspoň, takže máme nějakou zkušenost, tak nějak jsme si změřili nějaký cesty, ale já už fakt jako nevím, co bych tady hledal, hele, to už jsou jako signály a co jako chcete hledat na signálech, jako. Já už jako bohužel prostě nevím, takže já to tady ukončím, už tak to má týden to video a děkuju všem členům, děkuju všem, kdo koukají na moje videa, kdo je lajkujou, komentujou, a sdílej samozřejmě. Dole v popisku máte odkaz na Martyho kanál. Marty řeší problémy, který už všichni určitě znáte a všichni jste odběrateli. No všichni ne, protože by vás jinak bylo přes 7000, dobře, nevadí. Ale mnozí z vás se odběrateli stali a můžete se stát součástí soutěže bo Asus ROG telefon. Marty to má na kanálu, takže se tam šupněte podívat. Já vám děkuju za vaši pozornost. Tohodlen z toho všeho balastu, co tady prošlo dneska rukama. Dneska, včera, předevčírem a předpředevčírem. A mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau, čau.